Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám zpět na mém kanálu u pokračování Let's Play F1 2021 kariéry za Tatra F1 tým. Blížíme se pomaličku polovičku do poloviny druhé sezóny, blížíme se do momentu, kdy bude potřeba vyjednávat ať už s naším jezdcem nebo s jakýmkoliv jiným jezdcem o tom, kdo bude sedět v jedné z Tatrovek pro druhou polovinu sezóny, takže to nás také čeká. No a hlavně a především nás čeká relativně brzy už velká cena Velké Británie na okruhu Silverstone. Uvidíme, jak se nám tam bude dařit. Doufejme, že to dopadne co nejlépe. Všechny vás tady ještě jednou vítám. Díky moc předem za vaši podporu, komentáře, no a také za lajky. Pokud se vám dnešní video bude líbit, hoďte mu prosím like. Díky moc každému a snad si to užijete. Vrhneme se rovnou na to. Jak vidíte, máme nějakých 8,5 milionů skoro na kontě a 1831 vývojových bodů. Měli bychom to nějakým způsobem využít. Tady jsou aktivity, které mám připraveny na ty volné dny. A je tady chlastačka pro celý tým, masivní bonus k morálce pro všechna oddělení. Také tady máme bonus k týmové slávě. A na závěr si ještě zatrénuje Felipe Massa, trošku mu to zlepší fokus a racecraft, takže máme zvoleno. No a když byla řeč o těch financích, měli bychom si myslím investovat do oddělení motoru, protože my teď máme relativně dost vývojových bodů, ale pomaličku nám začínají docházet možnosti, kam je investovat, protože spousta upgradeů je uzamčených do té doby, než zvednete jedno z těch oddělení na vyšší úroveň a potřebujeme tím pádem zvednout oddělení motoru na dvojku, abychom si odemkli případné další upgradey. Uděláme to tímto, kontrola kvality 4 miliony a sníží se nám šance, že ty upgradey případně selžou. No a teď už si myslím opravdu, už bych měl začít šetřit na to vyjednávání s těmi jezdci a znovu dále neinvestovat, takže snad to bude co nejdříve hotovo. A jinak, co se týče R&D, pracuje se nám ještě na jednom velkém upgradeu spolehlivosti. Tady vidíte, že jsme lehce předstihli Aston Martin a co se týče nějakých upgradeů, pojďme se podívat, kam bychom to mohli fouknout, jestli máme ještě někde nějakou možnost. Máme poslední možnost zde, ale 1400 bez jakékoliv slevy, nicméně upgradey šasí jsou důležité. Tady ale pozor, máme za 900 upgrade aerodynamiky s pěknou slevou. Zde už jsou potom upgradey bez slev, tak teoreticky bychom toho mohli využít. A ještě v oddělení motoru, to by možná mohlo vyjít. Pojďme dát tento upgrade motoru standardní. Bude to připraveno na Maďarsko. A zbyde nám 973. Že já jsem si to pro jistotu nepropočítal, myslel jsem si, že to tak nějak natěsno vyjde. Bohužel to nevyjde, no co se dá dělat, nedá se svítit. Měli bychom možná mít ještě nějaké... Ne. Teď už před Anglií nedostaneme žádné. Ale jo, 12. co to melu, špatně se dívám, takže pojďme to posunout. A potom tedy zainvestujeme ještě do dalšího upgradeu, snad jsem na nic nezapomněl, takže... Frčí nám to tady a máme tady nějaký event, tak se pojďme podívat, cože se nám tady děje, kde. A mimochodem, už nám tam naskočily nějaké ty bodíky vývojové, máme 1018, a ještě před 12. tak fajn, nezlobím se. Tím pádem pojďme do R&D, pojďme do Aera a pojďme tam fouknout nějaká úprava předního křídla těch bočnic. A 990 bodíků. Tady také nemá smysl to uspěchat, že bychom to stejně nestihli, takže dáme raději ten standardní vývoj. Tak, to máme a cože se nám tady děje? Cože se nám tady kde děje? Lukas Weber, kterého si budete pamatovat z toho prvotního příběhového modu, myslím v 2019 v jedničce, který může jako konzultant nám pomoci. Bylo by to užitečné jeho zkušenosti využít. Bude to stát 50 tisíc, ale zvedne to 7 masové schopnosti, anebo můžeme odmítnout. Jako nevím, jestli zrovna Felipe Massa by nějak výrazně těžil z drobných zkušeností Lukase Webra, který jezdil snad v F2 jenom možná.
Ale tak proč ne, proč ne, proč ne, 50 tisíc to ještě není zásadní investice, takže můžeme to tam fouknout. No a teď už si myslím, že to můžeme doklepnout. Ten zbytek týdne, teďka tady je trošku porce těch bodů a financí, ale teď už nám to bude k ničemu. No a ještě trénink pro masu. A pozor, dokončený upgrade tedy továrny, jestli jsem viděl dobře, takže paráda, jsme připraveni, cestujeme do Anglie. Pomoc. Co to vidím? Kvalifikace slunečno, sucho, závod pravděpodobně déšť. Pojďme se podívat. Jak to bude? O, ty vole. Tak to vypadá, že začneme za mohutného, masivního, silného deště závod. Ten by měl postupně se uklidňovat, přejít na mírný déšť, možný přechod na intermediate a v úplném závěru nám přestane pršet úplně. Možná se teda přezuje i na suché pneumatiky, když vzhledem k tomu, že to je jenom v té poslední kostičce, tak tam si myslím, že pojedeme na mokrých asi celý závod, ale kdo ví, co se může stát. No, tak fajn. Nepříjemná situace. Tady vidíte, že se držíme bok po boku s Aston Martinem, v podstatě úplně na stejné úrovni. Red Bull bojuje s Mercedesem, McLaren je před Ferrari, no a Alpine se vyšvihl před Alfa Tauri, Haas extrémně ztrácí. Tak je to tady, dámy a pánové, kvalifikace nám za malý moment odstartuje. Zatím bez deště, ale to hlásala i předpověď. Nicméně, vzhledem k pravidlu Park Ferme a vzhledem k tomu, že pršet bude v podstatě celý závod, jsem musel poupravit nastavení vozu a budu ho muset mít už na dešť připravenou tady v kvalifikaci, což samozřejmě trošku zkomplikuje situaci v kvalifikaci, ale mělo by to pomoct, doufejme, v závodě. Takže pokud chcete, můžeme na to v rychlosti mrknout. A samozřejmě, že jsem zvedl křídla a možná bych mohl ještě trošku. Má tam být půl závodu skoro, hustý déšť, silný déšť, tam to bude úplný masakr, ale zkusíme těch 8-9. Tady je výrazná změna, pochopitelně div hodně snížený na co nejnižší hodnoty, jak pod plynem, tak mimo plyn, aby prostě hlavně na výjezdech z zatáček docházelo k co nejmenšímu prokluzu a co největší stabilita. Drobné změny celkově, výrazně zvýšená výška vozu, protože to je za deště také dost důležité. Důležitý faktor, také dost výrazně snížená brzdná síla nebo ten brzdný účinek. A no, uvidíme, jak si poradíme s kvalifikací. Jede se s tím dobře, už jsem to nastavení zkoušel v tréninku, abych si to osáhal, a jako jede se s tím dobře, pochopitelně, protože máte lepší přítlak a lepší vlastnosti, ale časově to třeba není úplně ideální. Poslední zatáčka, najíždíme na cílovku, šachovnicová vlajka je hnedka z kraje, je to 16. místo, těsně za Felipem. Ještě stihnu jeden pokus, takže pojďme na to vletět. Bude to zlepšení. Jak velké? 14. místo. Charles Leclerc, první místo v Q1, velice zajímavé. 14. místo to pro mě nebude, protože 14. je Felipe Massa, postupuje do Q2. A pro mě to... To snad není možné. Po kolikáté je to v sezóně, co skončím těsně pod postupem do Q2. Tady jsem to trošku ale čekal, vzhledem k tomu, že mám ten vůz už nastavený spíše na závod. Takže mě jako lehce i překvapilo, myslel jsem si, že to bude i trochu horší. A je to tam extrémně vyrovnané. Giovinazzi, Ocon a já, skoro stejný čas. Stačilo maličko a byl bych v Q2, nepodařilo se. Takže uvidíme, držme palce Felipemu a my se připravme na závod. Great Britain then, one of only two countries to have held a Grand Prix in every single year of the Formula One World Championship. And the circuit extends that record further
for today's Grand Prix. Silverstone Circuit then. It's 3.6 miles long and has a total of 18 corners. And of course, is no stranger to the rain. There won't be any DRS available in these conditions, but the Wellington and Hanger Straits have still got opportunities to tuck into the slipstream and make a pass. Tak co na to říkáte? Vypadá to brutálně. Spousta vody na trati a hromada další vody neustále prší na naše hlavy a na deštníky. Tohle bude velká výzva, tak jsme se dočkali v Británii britského počasí a pojďme se podívat, jak to bude vypadat na startovním roštu. Kdo měl pole position, je to Max Verstappen před Lewisem Hamiltonem, domácí hrdina až druhý. Za nimi z druhé řady odstartuje kdo? Je to Bottas a Ricardo. Perez, Norris za nimi. Sainz, Gasly a desítku uzavírá Vettel a Leclerc, který byl v Q1 první, celkově tedy desátý. Alonso 11. Latifi 13. Jedno z překvapení této sezóny, pro mě 16. místo. Russell Stroll. Schumi Giotto. No a v úplném závěru... Ne, zase další penalizace pro Masu a zase... je po závodě pro něj. Jaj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 
chvíli. Nevadí, musíme to nějak zvládnout a i z posledního místa se dá zakouzlit při troši štěstí, jak vidíte, déšť skutečně mohutný. Strategie asi jasná, to vypadá, že ty vetky vydrží jako tak asi nějak do doby, kdyby se možná mohlo přezouvat na intermediate, takže to bude asi zajímavý okamžik, kdy už budete mít sjeté ty pneumatiky a bude vám to klouzat, ale teď ještě budete chtít počkat, protože budete chtít přezout až na ty intermediates, no a vypadá to, že ten déšť přestane až v podstatě skoro možná na konci závodu nebo po závodě, takže pochybuju, že by přišli ke slovu suché pneumatiky, ale stát se může úplně cokoliv, ta předpověď je jenom vyloženě jakoby nepřesná, jakoby nedá se tím vždy 100% řídit, tak je to nastaveno ve hře, takže uvidíme, co nám počasí přinese a jak nás případně překvapí. Takže strategicky v tuhle chvíli nic neřešíme a můžeme se na to rovnou vrhnout. Dámy a pánové, je to tady. Deštivá velká cena na Silverstoneu bude startovat. Červená světla svítí, právě zhasla a je to tady. Závod zahájen, musím být velice opatrný na plynu, okamžitě co nejrychleji přeřadit na vyšší stupně. A ztratil jsem tady nějaké pozice. Pokusím se tady ale dostat na vnitřek. Nakouknu se tam ještě dvojici bojujících Alfa Romeo. Snad mě vidí a nechají mi tam prostor trošku. Záhul, nejde vidět skoro na krok. Esteban Ocon přede mnou a povedlo se přes Alfy dostat. Baterie opravdu využívat jenom na rovinkách a hlavně ne tak brzy samozřejmě jako za suchého počasí, protože za suchých podmínek, protože pokud bych tu baterii aktivoval příliš brzo po výjezdu z zatáčky, tak ten proklus bude masivní a budeme v háji. Držíme se na 15. místě. Felipe není poslední podle minimapky, nějakou tu pozici získal. Tady uvidíme, jak to zvládneme v kops. Nějak mocně tady budeme muset brzdit a ubírat, abychom to protočili za těchto podmínek a za této situace a nesmí nám ale jestli přede mnou ujet. Ano, na to, jak mám vůz nastavený na mokro, tak mi to tady drží méně než soupeřům, což je zvláštní, ale musíme se s tím poprat. Bude to boj. Za námi bojuje Giovinazzi s Raslem, takže paráda, jen tak dále, pánové. My se tady ještě držíme, ale otázka na jak dlouho. Korigovat musím neustále a nemusím sice řešit DRS, takže nemusím být pod vteřinu, ale
Tady hnedka chyba. Potřebuju se udržet té skupinky, vypadá to, že mají skvělé tempo na té vodě. To je něco, čím už počítám, když jdu do mokrého závodu, že to bude mnohem těžší než za sucha. Protože soupeře tolik neovlivní ty mokré podmínky jako vás. Uvidíme, co se nám tady na Silverstoneu semele. Musím se dostat do nějakého tempa, trošku si zvyknout na ty podmínky, vědět kde, jak si můžu dovolit tlačit. A snad to bude lepší. Okonovi to tam usmíklo mírně. Zatím se držím kolem té půl vteřiny, ale naštěstí jsem ujel bojujícím alfám. Třetí kolo, pokračujeme. Stále nalepený na Estebana Okona a především před ním jedoucí Fernando Alonso, což je můj rival. Toho bych potřeboval zdolat, on pár pozic ztratil vůči startu, takže to je dobrá zpráva. Je tam také Latifi. Tady se bude jenom velice těžko předjíždět. Bez DRS za těchto podmínek. Zatím se nám na trati nic neděje. Ujíždíme Alfa Romeo. Bodeť by ne, doufám, že se tam vynoří co nejdříve Felipe a dostane se tam před ty pomalejší vozy. Okonovi to teďka drobně škublo s vozem. Já jsem tady byl trošku pomalý. Opatrně na výjezdu, jak vidíte, trošku jsem byl prudší na ten plyn a okamžitě škub, okamžitě smyk. Bojujem, tohle bude totální závod, asi nejtěžší závod sezóny, očekávám. Jsem zvědav, co to počasí, pro vás se ještě se snažejí natrét. Silný dešť stále a já jsem za Okonem. Ujíždí Alonso před námi. Poslal jsem to tam. A jsem před ním. Pokud to ustojím a neroztočím se tady. A rychle za Alonsem. To bylo takový trošku zoufalý manévr z mé strany, protože neměl jsem ho úplně původně v plánu. Nakonec se tam zjevila šance na brzdy a povedlo se to ubrzdit a dostat se před něj. Protože Alonso má lepší tempo než před ním jedoucí jezdec, ale nemůže se před něj dostat. Musíme toho využít a docvaknout se za tu skupinku. Hezky, super. Vzhledem k tomu, že stále masivně prší, tak pochopitelně chci zůstat na plně mokrých pneumatikách, ale pokud se něco změní, dej mi vědět. Pojďme na Alonza. Snažím se přiblížit. Jak jen to jde, budu se snažit brzdit co nejpozději v některých úsecích. Ta snížená brzdná síla by mi v tom měla pomoci. Ale ta díra, která se tam vytvořila před naší skupinkou, už je dost masivní. Pojďme. Snažím se tu baterii využívat co nejvíce je možné, tak aby to bylo ještě bezpečné. Tady čumím na tabulku a nečumím na trať. Verstappen, nejrychlejší kolo prozatím a tady. Si můžu dovolit jít trošku později na brzdy a přicvaknout se. Je to Cunoďák, který vede naši skupinku? Nebo to byl Gasly? Vypadalo to, že to byl Cunoďák, kdo jiný? Tak snad neujede a zase se potkáme na trati. Vody na trati je strašně hodně a uvidíme, kdy případně by se to počasí mohlo změnit. Jakmile budeme na rovince, zkusíme se zeptat, jestli už neví něco bližšího o tom zmírnění toho deště. Weather report. This light rain is going to be with us for a while now. Full wet seem like the best tire for now. No, díky. Tak to vypadá, že už se déšť zmírnil z toho hustého na ten mírnější.
Ale že to ještě bude nějakou dobu na ty plně mokré pneumatiky a... Drobolinka chybička, okamžitě je to ztráta vůči Alonsovi, který jede bezchybně a skvěle. Ale pozor, tak ne? Ty vole. Oni chtěli, abych přezul na vetky. Možná, že tam chtěli nějak prodloužit nebo zkrátit ten stint, ale já už jsem si říkal, že jestli to není náhodou změna na interky. Ale ne. Takže pokračujeme stále dále takto. Sedmé kolo z 26. Pole se nám rozdělilo na 3 skupinky. Lewis Hamilton přebírá nejrychlejší kolo závodu. Jsem zvědav, kdo jako první se odhodlá k pitstopu. A jestli tam bude někdo, kdo zkusí vyždímat ty mokré co nejrychleji, co nejvíce přezout znovu. Nebo jestli všichni budou jakoby naopak prodlužovat ty stinty a doufat, že budou moci rovnou přezout na zelené. Alonso zase držím, ale máme podobné tempo a nedokážu se docvaknout na nějaký útok zatím nikde. Kamu to tam smíklo, ale já také musím opatrně naplnit tady z té zatáčky, takže tady žádné přiblížení se nehrozí a nekoná. Spíš bych chtěl, aby Alonso utočil na Latifiho přede mnou. Jedou tak jakoby v poklidu za sebou a každý má plné ruce práce s tím vozem a ztratí a s podmínkami samotnými ještě na tož řešit nějaké souboje. Je to závod. Chtěl jsem se pokusit o něco podobného jako na Okona, ale tentokrát jsem nebyl tak připraven a byl jsem trošku dále. Možná by se to tam hodně na prasáka dalo zkusit poslat, ale to by skončilo kolizí podle mě. Takže zatím manévr neúspěšný. Já se tím trošku ztratím a musím to zase všechno docvaknout. But there's no question that the track is drying. We might be in a position to change soon. OK, dejte mi vědět potom. Tak, jak jste slyšeli, vypadá to, že stále ještě budeme pokračovat na vetkách, ale už to není příliš daleko, kdy ta trať nebude až tolik mokrá a bude se moci přezouvat na přechodné pneumatiky, takže já myslím, že by měli ty modré vydržet do té doby, nemělo by to být problém. Co je ovšem problém, je skvělé tempo Alonza, Latifiho a všech přede mnou. A dělám, co dělám, nedokážu prostě je nějakým způsobem předjet. Maximum, co dokážu, je prostě se držet plus minus v tom rozstahu kolem té vteřiny. Okon za mnou 2 vteřiny. Zatím pokračují stále všichni jezdci, všichni jedou opatrně, nic extra se neděje na trati. Uvidíme, co změny podmínek a počasí s tím závodem provedou. Weather report. We'll be seeing at least 20 minutes of light rain. It's hard to say if inters or wets are better right now. Vůbec nic se nemění. Lehký déšť trvá. Trať stále dost mokrá. Všichni pokračují na plně mokrých pneumatikách. Z boxu nám hlásí, že těžko říct. Teďka nám hlásí, abych zajel do boxu, ale to je proto, že to je pit window, které bylo nastavené před závodem. Ale teď samozřejmě do boxu jet nemůžeme, protože dokud nebudou podmínky pro intermediates, tak musíme zůstat na trati na těch sežvíkaných pneumatikách a počkat a přezout, až když to bude možné. Alonso teď jede neskutečně a ujíždí nám Ocon stále kolem 2 vteřin za mnou. Vypadá to na žluté vlajky někde, Mě to mezi tím začíná dost klouzat, to už by mohl být signál na přezutí na zelené pneumatiky. Ale vypadá to, že je vše v pořádku podle minimapky. Že už se vše vyřešilo. My pokračujeme dále, Alonso neustále ujíždí. Jde čím dál tím rychleji, přitom je to čím dál tím náročnější na těch opotřebených pneumatikách. Máme tu nějakou změnu strategie. Přezout.
v nějakém kole na přechodné, nicméně nevím v jakém, nešlo to přečíst. Jak ta světle modrá byla přes tu modrou a přes ten déšť a všechno, vůbec jsem tam neviděl v jakém kole. Ale předpokládám, že asi v tom následujícím. Takže uvidíme, jestli nastal ten okamžik. Už je to neřiditelné na těch modrých. A tohle jsou samozřejmě podmínky, ty přechodné pro soupeře jako dělané, kdy oni žádný rozdíl nezaznamenají a sviští úplně v pohodičce. Mám teda do boxu nyní nebo ne? Okon už tam míří, takže pojďme přes Outaké. A nejsme sami. Do boxu jedou v podstatě úplně všichni. Ne, tak všichni ne. Za stolik nás tam není. Vypadá to jak polovinu jezdců. Přezujeme tady na zelené pneumatiky, uvidíme, jestli naše tempo bude na těch zelených lepší. Všichni také zelené tady vidíme, připravené i u ostatních týmů. V boxech bohužel také Felipe. Ale ten je ještě hodně daleko, ten teprve najíždí do boxu, takže... Žádné obavy z double pit stopu nemáme a nemusíme mít. Ti, kteří zůstali na těch vetkách, tak asi nebudou mít to kolo navíc nějaké problémy. Nicméně my musíme zajistit, aby nám Okon nějak neujel. No ano, je to znát, je to rozdíl, skutečně už té vody na trati není tolik na ty plně mokré pneumatiky a s těma interkama se jede lépe. No dobře, beru zpět. Teďka mi to masivně škublo a Okon okamžitě dupl na to a zmizel mi z dosahu. Tak to bude zajímavé, já jsem zvědav, jestli přijde třeba řada na ty suché pneumatiky nebo ne. Uvidíme, jestli tam nebudou nějaké chybičky, problémy v boxech, jestli bychom z toho nemohli nějakým způsobem těžit. Mazepin za náma 5 vteřin na plně mokrých pneumatikách. A jsou tam další pitstopy, ale to jsou jezdci, kteří jsou strašně daleko před námi. Tak, najíždíme na cílovku, pojedeme kolem boxu. Ale myslím si, že to všichni stihli. Alonso je daleko před námi, takže bohužel ani to kolo navíc, které zůstal na těch opotřebovaných nevhodných pneumatikách, mu nějak neuškodilo. Bohužel jsou to 3 vteřiny, takže myslím, že možná vteřinku jsme na něj získali. Narasle máme velký náskok a jinak se asi nic nezměnilo. No tohle už jsme jednou zažili spolu. Úvodu závodu a vypadá to, že by se k tomu mohlo schylovat znovu. Souboj s Okonem, zatím se ho držím, což je pozitivní. Myslel jsem, že mi zmizí rychle z dosahu, ale nestalo se tak. Ale musím jít úplně na krev, abych se s ním dokázal udržet. DRSko samozřejmě nebude mít stále, i když je té vody na trati méně, tak stále prší, stále je mokro, takže DRS nelze používat. Zatím zázračně stále pokračují naprosto všichni jezdci, vůbec nic se nám nestalo, snad za celý závod. Za těchto náročných podmínek je to skoro zázrak. Ale před námi ještě zhruba 10 kol, tak uvidíme. Snažím se v každém kole, ale nemůžu mu přijít na kobylku, potřebuju tam lépe vjet. Abych mohl na brzdy mu to tam poslat jako předtím. Lépe si to připravit. Stále nám prší. Vypadá to, že i nadále bude. No, to je pěkné. Díky za informaci, ale není to úplně podstatné. Máme 13 sekund náskok, ti nás teďka neohrožují. Já se teďka soustředím pouze na Okona. A je to těsné. Je to těsné, tady každý malý momentík, každá drobná chybička zaváhání může rozhodovat. Pozdě jsem zatočil do kops. Tady ztratím na rychlosti a tady mi zase poodjede kousíček. Budu to muset dotávat.
tady jsem byl trošku pozdě v té zatáčce. A to jsou všechno ždivíčky, kousíčky, ale potom třeba i ta desetinka může znamenat, že buď můžete nebo nemůžete zaútočit v místě, kde máte plánovaný útok. Tady jsem zkusil lézt na vnitřek s tím, že budu moci akcelerovat lépe, když se mi to podaří trefit, ale nepodařilo se mi to trefit a okon stále odolává, drží se zuby nechty té pozice. Massa stále za námi někde. Teammate status. Gap to teammate behind is 28.3 seconds. They're on fresh inters. They're in 21st. The time 21. Tak. Tohle také zatím není závod, na který bychom chtěli nějak v dobrém vzpomínat, i když stále ještě zbývá dost kol. Tak Filipe, nejprve penalizace po slibně rozjeté kvalifikaci, start z posledního místa, s tím nic udělat nemohl, následuje naprosto extrémně náročný závod, kde nám ta trofka zatím ještě za těchto podmínek nedokáže zvládat tu situaci jako ostatní týmy. Ale nevzdáváme se, bojujeme až do šachovnicového praporu. A minimálně to Okona musíme dostat. Za každou cenu. Brnkám mu na nervy, ťukám mu na vrátka. Má mě plná zrcátka. Jednou snad musí povolit a udělat nějakou chybičku. Teď jsem to konečně projel lépe, neztratím tady příliš. Ještě zvládnout Maggots Beckets. A pak by to mohlo být dobrý. Potřebujete brzo akcelerovat, ale tak vás to tady nevydveze. Před tím zlomem, a to není špatné, teď jsem 4 desetiny za ním. Teďka tady budu mít i slipstream. Baterie mi pomůže a pokud neposeru tady tuhle zatáčku. To snad není možné, zase jsem udělal stejnou chybu. Je to peklo, tento závod. Nesmím ale být nervózní, nesmím ztrácet naději. Okon jde ale také velice, velice dobře, bezchybně. A je strašně těžké se s ním udržet. Teď jsem ještě o fousek blíže. Ten přebírá nejrychlejší kolo, neustále si to s Verstappenem přebírají. Tak co tentokrát? Více zvnějšku, abych mohl rychleji akcelerovat, teď by to mohlo vyjít, pojďme ještě baterii. Jsme vedle sebe, bok po boku. Stále souboj s Okonem. Yes! Teďka ale má lepší rychlost. Pošle to tam. Stále jsem vedle něj, tak to je neuvěřitelný souboj s Estebanem Okonem. Několik zatáček v řadě za sebou vedle sebe. Teď tady budu mít vnitřek, ale budu mít špatný výjezd díky tomu. Ale vypadá to, že bych to mohl pohlídat. Teď by tady měl DRS-ko a smysl by si na mě teďka s pomocí baterie, abych ten útok mohl možná ustát. Pojďme jít do defenzívy na vnitřek té zatáčky. Je to tam. To už by mohlo být ono. Teďka ale já budu v jeho situaci, kdy on mi bude brnkat na nervy a budu ho mít plná zrcátka. Jsem tady před Estebanem Okonem, konečně to vyšlo. Už jsem si myslel, že to nepůjde, ale byl to krásný souboj. Trvající několik zatáček. 10 minut do konce deště. To by už nemělo ten závod ovlivnit, jelikož se blížíme k finiši. Myslím si, že přestane pršet opravdu až po závodě. To nebylo dobré. Škublo mi to tam s vozem, chybička, které se bude chtít Esteban Ocon asi pokusit využít. Zatím ještě neměl kudy.
A jak? Ale ty jeho útoky určitě budou přicházet pravidelně. Shit. Russell 12 sekund stál za námi, takže ten nás neohrozí. Alonso 12 sekund před námi, takže je to vyloženě mezi mnou a Okonem. 12. příčka Latifi a ukazuje nám to, že má plně mokré pneumatiky. To je nějaká chyba té grafiky, anebo má skutečně plně mokré pneumatiky, to nevím, jak s tím může. Ty by extrémně klouzaly za těchto podmínek. Tak to je velice zajímavé. Strategicky. Samozřejmě za deště není ta povinnost přezouvat na nějakou jinou sadu, takže možná, že zkusili udělat to, že pojedou na těch plně mokrých celý závod bez pitstopů a teďka se postupně propadá, už se propadl na 12. místo a ty pneumatiky asi bude mít zdevastované úplně masivním způsobem, navíc nevhodné pro tyhle podmínky, asi pojede velice pomalu a mohli bychom ho ještě případně stáhnout, i když mnoho času už nám nezbývá. Zajímavé je, že Latifi drží Alonza za sebou a oba se masivně brzdí. Alonso, který měl snad 11 nebo 12 vteřin náskok, tak už to je pouhých 7 vteřin. Teďka bychom potřebovali, aby ten závod byl o pár kol delší. Okona držím stále za sebou. Stahujeme tu ztrátu před náma dost výrazně, ale to už se asi nepodaří stihnout. Driftíky. Esteban Ocon těsně za mnou nalepen, jsme v posledním kole tohoto deštivého závodu, který pro nás nedopadne úplně dobře, ať už se stane cokoliv. Bohužel se velice rychle to pole celé úplně roztrhalo. Stahujeme stále Latifiho s Alonzem. Doufejme, že udržíme Ocona za sebou, myslím, že máme na to, abychom to zvládli, ale nepůjde o bodovanou pozici, takže teď jde vyloženě asi jenom trošku o čest a o lepší pocit z lepšího umístění o jednu příčku. Bodově nám to nikterak nepomůže, bodově nám nepřispěje ani Felipe Massa, který po penalizacích musel startovat z posledního místa a už se nedokázal probít kupředu. Je to Max Verstappen, který vítězí v tomto divokém závodě, takže ten určitě nepotěšil domácí fanoušky. Vidíme, co zbytek, já ještě hlavně neudělám žádnou moldovinu v posledním kole. Podívejte se na ten masakr, to je 5 vteřin, my stahujeme s Okonem. Snad já nevím, 2 sekundy na kolo, na ty jezdce před námi. Ale nebude nám to stačit, protože jsme ve finiši. Chybička, málem pulser a Okon toho bude chtít ještě využít, tady už ale nemá příliš kde. Pokud se neroztočím a to se snad nestane, šachovnicová vlajka je tady. A jsme v cíli, a jsme v cíli, tak bohužel tady nemůžeme být spokojeni. OK, díky tak všem za práci a za snahu. Jezdcem dne je Lando Norris. Takže alespoň to určitě potěší domácí fanoušky. Možná, že se dostal i na bednu, tak uvidíme, jak to pro něj dopadlo. Bohužel závod, na který se asi nebude pamatovat dobrém, bohužel závod, který nebyl nějak extra napínavý, zajímavý, závod, ve kterém se moc nepředjíždělo, závod, ve kterém nebyl safety car, závod, ve kterém nedošlo snad k žádným kolizím, kontaktům, incidentům, závod, na který člověk asi po chvilce velice rychle zapomene. Bohužel i tohle někdy v F1 bývá, jak v reálné, tak virtuální. Je to skutečně Lando, který je nástupních vítězů společně s Verstappenem a Hamiltonem. Takže britská dvojka, i když ne na stupínku nejvyšším, tak přesto pro domácí fanoušky určitě dobrý. No a tady už máme celkové pořadí. Já se velice omlouvám, že tento závod nebyl kdo ví jak extra zábavný. A samozřejmě bych byl rád, aby každý závod byl nějaký perfektní, ale bohužel se to tak samozřejmě vždy nepodaří. A
Bohužel třeba jako Arava, který natáčí jenom formule a je milionář a má hromadu času a jak někde v nějakém streamu přiznal a natáčí každý závod tolikrát neustále restartuje a natáčí znovu, až prostě ten závod je nějaký super zajímavý a plný kolizí a stane se tam něco, co stojí za to, tak to já si zaprvé nemůžu dovolit, protože bych absolutně neměl časově kdy a i kdybych měl, tak by mi to připadalo takové trošku nefér, takové trošku podvádění, skoro by se dalo říct. Samozřejmě, v konečném důsledku z toho trpíte asi vy, protože neuvidíte každý závod, každý díl úplně super, mega, duper, šílené závody a občas přijde i takový, jako přišel tady v Británii, ale bohužel nedá se nic dělat. Tady ještě jednou pohled na to celkové pořadí, kde vidíme, že Latifi nebyl sám, kdo jel bez pitstopu. Dost jezdců zůstalo na těch plně mokrých pneumatikách a jelo na nich celý závod, tak to nevím, jak je možné, protože tady ve hře, pokud máte třeba vetky a jsou podmínky pro interky, tak to klouže, jak byste jeli na ledě, nedá se to vůbec uřídit a opačně zase. Takže jak to dokázali zvládnout na těch vetkách celý závod, i když po snad většinu nebo polovinu závodu byly podmínky pro interky, navíc je museli mít tak, ale tak zničené, to ještě více muselo ovlivnit to chování vozu a prokluz a podobně. Přesto Verstappen dokonce s touto strategií první, Perez čtvrtý, Leclerc a Latifi. Takže vypadá to, že Red Bulli a Aston Martin šli do toho a vyplatilo se jim to. Hamilton nejrychlejší kolo. Na bodech ještě Perez, Sainz, Ricardo, Bottas, Leclerc, Gasly, Vettel, Tsunoda první nebodovaný. Pro mě 14. místo, bohužel za mým týmovým kolegou, nakonec to bylo zhruba nějakých 5 vteřin, takže jsme stáhli v posledních kolech 6 či 7 vteřin s Okonem na Alonza a Latifiho. Ale nestačilo to Felipe Massa, bohužel poslední, předposlední, tedy je tady ještě Mazepin, který byl předjet okolo. No a pojďme se podívat na celkové pořadí. Jak vidíte, Max Verstappen 72 bodů náskoku. Neuvěřitelný náskok, který už se bude jenom těžce komukoli dohánět, ale je zajímavé, že Norris je druhý. A za ním až Bottas, Ricardo, Hamilton, Perez. Ti to mají mezi sebou vyrovnané, potom je tam další skupinka Leclerc, Latifi, Sainz, kteří jsou také pár bodů od sebe. No a potom Vettel, Molda, Tsunoda, Giovinazzi, Massa 14. a zbytek jezdců od 18. místa dále bez bodu. V poháru konstruktérů Red Bull na čele, McLaren druhý, Mercedes třetí, potom Aston Martin, Ferrari, Tatra, Alfa Tauri, Alfa Romeo a Alpine Williams Haas ztrácejí výrazně. Tak, to bychom měli, dámy a pánové, pro dnešek je to vše. Já vám děkuji za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo, i přesto, že ten závod nebyl kdo ví jak úžasný. A snad se budete těšit na závod příští a uvidíme se u dalšího dílu. Ještě jednou se loučím, díky všem za pozornost. Uvidíme se, doufejme, brzy u dalšího dílu. Mějte se, na viděnou, naslyšenou.